Mariánsko-lázeňský park Bohemianum se v období letních prázdnin stává častým výletním cílem návštěvníků z celé České republiky, především pak rodin s dětmi. V sobotu 13. srpna jsme do parku zavítali i my s naší kamerou. Momentálně nabízíme od začátku září do poloviny září dětská divadýlka v sobotu v 11:15 hodin divadlo z bedny. O víkendu sem zavítá zhruba 1000 lidí. Nedávno pořádanou akci pro děti Strašidelný pohádkový les navštívilo přes 2000 návštěvníků. Další akce budou následovat. Plánujeme svatováclavské slavnosti, plánujeme tady bohatý doprovodný program, krom toho, že všechny firmy vlastně na celém kopci budou na svatováclavských slavnostech spolupracovat. No a na příští rok toho plánujeme daleko víc. V parku uprostřed zeleně najdete především více než 60 dokonalých zmenšenin významných českých památek. Stávající modely jsou tak, jak byly na začátku roku, zatím nic nového nepřibylo, nicméně se snažíme modely udržovat a opravovat tak, aby se návštěvníkům líbily, aby byly v dobré formě a plánujeme minimálně jeden model do konce roku odhalit. Pro své hosty a jejich co nejpříjemnější pobyt v parku chystají provozovatelé změny stávajícího zařízení. Plánujeme rekonstrukci té hlavní budovy, plánujeme do budoucna i rekonstrukci vstupu, tak aby skutečně se netvořily fronty, aby návštěvníci byli spokojení od samého začátku až do doby, než zase z parku odejdou. Některých návštěvníků jsme se zeptali na jejich dojmy. My jsme z Plzně, přijeli jsme s dětmi, s vnoučatama a nejvíc asi, co se nám tady líbí, jsou ty mašinky a hrad Karlštejn, teda, ten je úžasný. A vlastně celkový to okolí tady je úžasný, krásný a obdivuju teda ty lidi, co to dokázali vybudovat tady. Přijeli jsme od Plzně a přijeli jsme se podívat na miniatury a udělat si prostě pěkný výlet v sobotu. Povedlo se i docela počasí, takže tak nějak trochu klidu si užít. Z Teplic, Teplice Lázně v Čechách a my jsme tady na návštěvě tady u synovce v Plzni. Takže dneska jsme si udělali výlet, jakoby sem na ty miniatury se podívat a je to zatím teda velice pěkný. No. My jsme z Plzně teda, přijeli jsme sem na víkend a je to hezký tady. Z Roztok u Prahy do Mariánských Lázní přijeli také Milbergerovi. Já si myslím, že je to moc hezky udělaný. Samozřejmě zajímavosti, když jsme viděli podobné parky ve světě, takže si myslím, že to má docela velkou úroveň a je tady příjemný prostředí, takže jsme si to vybrali jako cíl. Mně se tady líbí ty hrady a všecko. Naším cílem je minimálně udržet narůstající trend, co se týká počtu návštěvníků. Cílíme na regiony z Plzeňska a Prahy, takže sem jezdí i lidé, kteří o parku předtím neměli ani tušení. A samozřejmě se snažíme cílit i na rodiny s dětmi,